Já si myslím, že ona si chtěla vzít toho Martina, ale že viděla nějaký pohledy Michelle a že si to nelouskla. A já si myslím, že by jí lupnul Martin, kdyby tam byli spolu sami. To si nemyslím, ty vole. Ne? To si nemyslím, kámo. To si tam fakt nedovolíš. A jsou hideaway kamery? Ne, nejsou. Ne, je tam bezpečnostní kamera. Ta tam je. Ale jako nikdo Ty to... si pošíkal hrozně moc. Oni stop! Ani už dál, už stačilo, ty vole. To by mě jako zajímalo, no, jako bylo to krutý tě vidět. Ale vím, že vždycky došel nějaký týpek. Víš, a my jsme tam vždycky měli vlastně svoje holky, došel týpek a my, jo, víš si s něma pokecat. Víš, jako, že o to tam prostě seš a vlastně to tak přijme, že to nebylo. Že ne, kurva, přišel týpek, teď jsem v prdeli. A my úplně, jo, víš si pokecat a zjistíš, že se to tam je. Jakože Honza fakt jako reálně, kdyby tak někdo šáhal jeho holku prostě venku, Jako Honza ho vypne. Já bych ho zabil. Jakože fakt Honza nejde pro facku daleko. Ale to bylo topka, vlastně my jsme přišli, dostali jsme telefony a teď, že jo, všichni komentáře, že kasa úplně v píči, všichni tam říkali, že my jsme to tam s klukama rozjeli hrozně a některé věci, které se staly na té. A že vlastně jsem se netěšil, že ty vole, se na to s Paťou budu dívat, prostě co když se stalo něco, co jí nasede nebo tak. A teď já jsem viděl ten klip s Danielem a já, ESO v rukávu, tak jsem jí to ukázal a já. Tak, Pati, vilu nebudem komentovat, teď jsme spolu venku, prostě jdeme si užívat venek a co se stalo na vile, zůstane na vile.